Tak jdem na to. Regeneračka už je prázdná. Čistí už se chystají. On neviděl přes Afinu, vole. No to ještě pořádí. Jasné. A 4 body tlačme na ně. Tlačme na ně, máme na to a hotovo. A na druhou stranu říkám pokora, respekt k tomu Finlandu, protože oni hrají dobrý fotbal, jsou dobří fotbalisti a nebude to žádná sranda. Bez toho nasazení a tak to, co jsou normální věci automatické, to nikdy nepůjde. Raz, dva, tři! A vidíte! Děkujeme za to, že jste vyšli.
fakt, udělejte prosím, prosím, Uheromasta, tu utočíme, tady utočíme. Pičo, stůj tu, Oma, prosím, jestli to tady obranci tu. Stůj tu, Honzo, prosím, Goro, stůj tu. Udělejte prostor pro ně, jestli tu je jejich obrance, tak stůj tu, Goro. Jestli tu je jejich pravý obrance, tak stůj tady, Honzo. Dal jsem je 14. Utrapené tři body vítězství a vyšší když jsou utrapené, ale tak jsou to tři body, jsme druzi, tak jsme druzi, no a co? Já nemůžu. Na zhodnocení zápasu ve Frýdlantě se dneska ptáme asistenta Roberta Píštěka. Zhodnocení dnešního zápasu. Získali jsme 3 body zvenku, což pro nás jsou 3 body velmi cenné z toho důvodu, že doma jsme 2 zápasy, se řeknu tak nějak, prošustrovali. S tím, že teda hra, abych nějak tak zhodnotil hru, myslím si, že nebyla úplně v nějakých takových našich představách, protože první poločas ten výkon byl takový nemastný, neslaný, víc jsme nakopávali, než hráli fotbal. To se ale na začátku té druhé, na druhé části trošku zlepšilo a vlastně vyvrchol, nebo byl takový, takový bombonek gol Gomory, který vlastně byl i nakonec vítězný. Co se týče závěru, vlastně soupeř šel do 10 lidí, tudíž byl jeden vyloučen, takže my jsme mysleli, že vlastně navýšíme ještě vedení a nějakým způsobem to dotáhneme do konce, ale opak byl pravdou, začali nás soupeři nějakým způsobem přehrávat, ale gól z toho nebyl, takže cena výhra pro nás. Děkuju. Prosím.